Francouzské právo, rodinné právo. Kde jste tedy byli jako piráti? Je to váš problém, pirátů problém. A tak Gregor není podle gusta, podle opozičního gusta. Tomu rozumím, já tomu rozumím. A tak Gregor není podle gusta, podle opozičního gusta. Tomu rozumím, já tomu rozumím. Nepodléhej zeleným tlakům. Aktivistky dehonestují Gregora. Prý jim škodí. Absurdní, nechutné, odporné. Podle sebe soudím tebe. Odpovídá to vzorci chování tvého za Komančů v novinách. Tak mi to nám dej, tak mi to teda nám dej, baby. Tak mi to nám dej, baby. Tak mi to nám dej, tak mi to teda nám dej, baby. Tak mi to nám dej, baby. Absurdní výběrová řízení Piráty. Obsaď místo Piráty. Výběrko pro Piráty. Za Piráty. Fackování kolaříkem, milenky s manželkou v hotelu do trojky. Sexuál ICT, tlačení Michálka na zeď francouzský ambasády. Porno kariéra partnerky, asistentka houbičky na gangbang orgy. Čtyřka s hodně borcama, sundej trenky, tanga, hubu do fajfky. A tak Gregor není podle gusta, podle opozičního gusta.